Zdá se, že vás s Vincentem rušíme při snídani. Omlouváme se. Co máte? Hamburgery. Hamburgery! To je základ každý vydatý snídaně. Jaký to jsou? Cheeseburgery. Ne. Odkud jsou? McDonald, Wendy's, Jack in the Box. Jo. Big Kahuna Burger. Big Kahuna Burger, to je ta havajská firma. Zaslechl jsem, že tam mají moc dobrý hamburgery, ale sám jsem si ještě nedal, jaký jsou. Jsou dobrý. Nevadí, když ochutnám. Tenhle je tvůj, že jo? Jo. Hmm. Tak to je moc dobrý burger. Vincente, měl jsi už Big Kahuna Burger? Chceš si kousnout? Je fakt dobrý. No mám hlad.